Bydlím v centru, tak tam máme souseda, nějakýho Bohouška, a Bohoušek byl u baletu a má svýho přítele Jarouška. A Bohoušek má fantastický keci, ale neskutečně to prostě člověk leze po zemi, když Bohoušek spustí, akorát to má jednu nevýhodu, že když se s ním někde potkám, třeba tam chodíme do jedné kavárny, kde se jako potkáváme, on hrozně mluví nahlas a je příšerně sprostý, jo. Že oni to jako tyhle ty jinak orientovaný prostě neberou, že jsou sprostý, ale to se opravdu, to se nedá ani v náznaku použít, jo. A já pám nazdar Bohoušku, co dělám, pá? No pojď sem, teď ti řeknu, co se mi stalo. Představ si, láska, Jarouček povídá, prosím tě, Božo, já bych chtěl dneska k večeři kuřátko na anýzu. Vyrazím do city, vlítnu do ryby drůbež zvěřina, tam taková stará, teď ji tituloval, to nemůžu říct jak, pa, co si budete přát, a pán madam, já bych chtěl pro svou lásku žluťonké kuře. Svině hrábla do mrazáku. Prdla na váhu takovou kouli sněhovou. Já pám, co pak je to, co pak je to? Budem stavět sněhuláky nebo co? Napovídá, nechte si vaše keci, a na to nejsem zvědavá. Já pám, madam, já chci pro svou lásku plutonké kuřátko. Tohodle promodralýho kondora si strčte do pr...